bol Ježiš práve teraz tu, čo by ste sa ho spýtali? Kdy umřu asi. Okay. Jo, to je. Jo, já taky. To je dobrý. To je dobrá otázka, na to Jo. bych se taky zeptala. Možná, jako co mě dal dělat. What will be in the future? Nenapadá mě vůbec nic. Jestli to všechno má smysl? I think I would ask him how were humans created. Yeah, I agree. Já se nerad ptám na otázky, takže asi na nic. Kde byl celou tu dobu? Když jsem ho kolikrát potřeboval, tak jsem byl takzvaný ten, který vždycky, když potřebuje, tak se ho zeptá a nikdy nepomohl, no, tak kde byl? Jestli mají v nebi pípu na pivo. Ježiš je živý a na všetky tieto otázky sa ho môžeš spýtať kedykoľvek a kdekoľvek, pretože je všade prítomný a vševediaci a rád ti na nich odpovie. Odpovedá skrze Božie slovo, skrze ľudí, skrze sny a skrze mnoho ďalších spôsobov. A keď chceš prísť oslaviť Ježiša aj s nami, tak je tu možnosť, pretože Jesus Pochod bude už 2.8. v Prahe od 16.00 na Hračanskom námestí. Poď s nami oslaviť verejne Pána Ježiša, bude to skvelý čas, tešíme sa na teba.